Zajímají vás historická auta? Pak nesmíte chybět 25. června na Oldtimer Festivalu ve Slavkově u Brna. V zámeckých zahradách na vás čeká 800 historických vozidel a přes 1000 různých exponátů. Oldtimer Festival, to je skvělý zážitek a zábava pro celou rodinu. V krásném prostředí parku najdete bohatý doprovodný program se soutěžemi, klubovými prezentacemi a burzou náhradních dílů. Oldtimer Festival, Slavkov u Brna, sobota 25. června.